Haňa, ňa, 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 ňa. A, E, I, O, U, I, E, A, U, hu. A, E, I, O, U, I, E, A, U, hu. A, E, I, O, U, I, E, A, U, hu. A, E, I, O, U, I, E, A, U, hu. A, E, I, O, U, I, E, A, U, hu. A, E, I, O, U. Na člověku to byly bestie, nevytáhli ven paty bez kyje, odložili ho jenom v jeskyni, když se u ohně cucali s pračlověkyní, jedno však jim šlo dobře na puty. Uměli skvěle lovit mamuty, vždycky když nějakýho dostali, řvali a zpívali. A mamut vpravo hleď, a mamut vlevo hleď, a mamut čelem vzad, zas nám do jámy spat, mamuta naložit, na oheň položit, nažrat se souložit. A, E, I, O, U, I, E, A, U, a, E, I, O, U, I, E, A, U, a, E, I, O, U, I, E, A, U, a, E, I, O, U. Fuck you! Pak jednou na obětní neděli mamuti z ničeho nic vymřeli. V tu ránu všichni byli v ohladu a v ohniště měli leda, tak na parádu, když z hladu padali už na bradu. Praotec svolal velkou poradu. Vítejte na první pravěké mis, máme tady soutěžící číslo 1, soutěžící číslo 2, číslo 3, soutěžící s číslem 4, pořadová pravěká kočička číslo 5, roštěnko z pravěké jeskyně číslo 6, číslo 7, žhavá favoritka číslo 8. A další číslo 9. A poslední žhavá kandidátka číslo 10. A budou to právě diváci, kteří rozhodnou, kterou mis chtějí jako vítěze. Takže se ptám diváků, kterou chcete mis? A je to číslo 8. Je to číslo 8. Super Atmo, super Laune, super Party, super geil, super Urlaub, super Wetter, super Sommer. Vážení kolegové, zahajuji dnešní schůzi a nejprve předávám slovo paní profesorce Špačkové. Vážení přátelé, chtěla bych vám sdělit, že v kabinetu mám stále telefon Nokia 3000. Promiňte, 3001. A také knihu Bohumil Hrabal. A vážení, 8B mi stále nenavrátila bitter šokoláde. Tak, a jestli mi náhodou ta 8B taky nesebrala moje scénáře k malým ženám? Pane řediteli, proč s tím nic neděláte? Tady řešíte nějaký hlouposti, nějaký mobily. No, víte někdo něco o těch scénářích, co se smějete, kolegyně? Richarde, já už se nerozčilu, ale ten Kronajsl, ten takový hajzl je to! Dneska měl kabát i boty. Největší frajer na škole. Děkuju. Richarde, mohl bych jenom na chvilku vstoupit? Přátelé, dnes máme 211. schůzi. Wow. Raz, dva, tři, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 2, 3. Jsme v plném počtu, proto jsem přinesl mňaminku. Takže, jak? Jemináčku. Na závěr schůze bych rád dal hlasovat o vyloučení Filipa Magalieše. Kdo je pro? To je výborný!
Dnešní téma rodina. Když se to dobře stíhá, tak chvilku mlčíme. Dneska si vyzkoušíme